Zdravím, vítám vás u 13. dílu mého single player let's play na Minecraft 1.2.4. Vím, že už je 1.2.5, ale jsou tam velmi nepatrné změny a není na to optifajn, takže mi přišlo zbytečný to stahovat. Jak vidíte, tak čerpek prošel další změnou, mám tady hotové nástroje. Taky nějaké itemy už jsem dělal, můžu vám ukázat tady nějaké z nich, co už mám. Třeba diamanty, redstone. Tady v rostlinách je poupravený sugarcane. Dále... No, bylo toho docela dost, ale... Jo, tady flint je jiný. Tady je jiný uhlí. No, to je možná zatím všechno. Jo, tady nějaký obdropy jsou taky gunpowder. Stringa, peříčko, gas tier. I když jsou to většinou takové nepatrné změny. No. V tomhle díle nevím úplně, co bych přesně dělal. Asi udělám tedy nějaký domeček na portál. A pak se uvidí. Možná bych mohl jít zase dolovat. Chtěl bych říct, že jak jste viděli, měl jsem 8 diamantů v tuhle. Já jsem totiž offscreen docela dost těžil a našel jsem 3 diamanty. Takže nějaký tyka zase mám navíc. Takže tady nějak se to půjdu rozvrhnout k tomu portálu. Já bych tam udělal takovou malou budku. Jo, no a teď jsem si vzpomněl na další věci, že co se týče XP farmy, zjistil jsem, někdo to psal v komentářích, za což mu děkuji, ale bohužel jsem zase zapomněl jméno, že zombíkům ubírá životy Health Potion, protože oni jsou nemrtví a tudíž to u nich funguje naopak a fakt tak, jako mám ten dotyčný měl pravdu. Takže to je super, takže už vím, jak na to. Já zkouším tu animaci luku, jestli jsem ji nepodělal, no ještě budu muset upravit. Jo, to jsem to chtěl. Chtěl jsem, jasně, tam tohle. Tak jsem chtěl říct, že ta kočka, jak mi zmizela, ukázalo se, že to nebylo nějaký bug texture packu, protože jakož jsem měl před pár dny oslavu narozenin, tak moji úžasní spolužáci, když jsem odešel na záchod, tak mi vzali notebook a vlezli na první svět, co tam našli a první, co stihli udělat, bylo, že zabili kočku. Takže vlastníma rukama jsem vlastně zabil kočku, aniž bych o tom věděl. Nebo ne vlastníma rukama, a vlastně zabil jsem si ji, zabili můj počítač, teda moji spolužáci, já nevím, jak to říct, no, prostě mrtvá. Takže už jsem si to s nimi docela vyříkal, ale pěkně naštvali, protože to nebyla jediná věc, co tady provedli. Ale to bych se neplet. Takže. Nějaký věci z netheru si vezmem, ať ty mám kde mám, tady, nether. Takže tohle moc nechcem. Ty, já jsem nebral žádný nether bricky. Nějaký jsem musel přece mít. Jojda, tak já nemám, tak já pro ně skočím, páč, ty bys tam docela hodili. Jinak, co se týče toho mého blogu, kde jsem vás prosil, abyste mě hodnotili ve svém vlogu, který nakonec vlastně není vlog, protože tam nemůžu být vidět. To neřešte, já jsem to tam nějak popisal, takže jestli chcete vidět detaily, tak si to podívejte na to. A nikdo mi tam nehlasoval, já jsem zjistil, proč to je, protože vy si musíte přihlásit, teda registrovat, abyste mě mohli hodnotit. Ale já vám řeknu, že to je naprosto jednoduché. Stačí na minemovies.eu, minemovies.eu a tam normálně se prostě registrovat, vůbec nic za to neplatíte, nic, prostě se přihlásíte a pak mě můžete hodnotit. Fakt moc mi to pomůže a opravdu to potřebuju od vás. No, nepotřebuju, ale velmi by mi to pomohlo a byl bych vám moc vděčný. Tak, jdem se teda podívat do toho hradu. Já jsem tady furt neudělal teda nic z toho. Žádný ten žebřík, ani jsem neexpil ve farmě a vždycky říkám, co budu dělat. Říkám hory doly a prd udělám. Za což se omlouvám, prostě znáte to. Jo, a teďka na mě asi budou naštvaný ty pigmeni, co? No, uvidíme. Já nevím, kde bych to natěžil, můžu to natěžit, nevím kde, někde kousek dál půjdu. A tady to můžu vytěžit třeba takhle. Takhle můžu těžit, tady se to ani moc nepozná. Kolik jich máme? Juda, tady je pode mnou ten nether fence. To je zajímavý.
To je docela dost zajímavý, to vypadá jako kdyby tam... Kdyby tam byl další podobnou chodba, ale není teda. Zase netrfem, snad tak já tam potom, když tak můžu potěžit ty netrfence. No vůbec se mi nelíbí ty zvuky pigmenů, co tady slyším, kolik mám tohle? 32, přesně půstek, tak to mi stačí. Jejda. Pigmene, ty na mě nechci zautočit, že ne? Ne, dobrý, tak oni jsou v pořádku, ty pigmeni. Takže máme teda půstek u těch netrbriků, což nám bude stačit. Já jsem řekl, jak tady porostlo tohle, no to nepoporostlo vůbec. Já zatím tady tady sejdu dolů. Tak bych si chtěl omluvit za to, že minulý... Děláte si ze mě prdel? Are you fucking kidding me? You son of a bitch. Ty idioti, co tady děláte? Na vás. Mor na ně, mor na ně. Jo, ještě že mám tady ten dobrý meč, jinak by mi dali přes kokos. No, já si skočím pro kobolu, udlám tady střechu, já nevím, teda oni se asi spawnou nějak ze střechy. Nebo se spawnou všude, nevím, když tak napište, co si o tom myslíte. Možná to tady musím osvětlit víc, nevím, ale myslím, že světla tady je dost z toho glowstone. Tady to můžu osvětlit. Tady to je osvětlený dost, jo, tady můžu dát ještě světýlka. No uvidíme, takže to se nějak když tak potom prořeší, hlavně, že mám teďka ty netherbricky. Vidím nether. Takže máme netherbricky a... Jak to tady pořešíme? Já bych asi udělal tedy... Tady vzadu bych to udělal jakoby zase. No nic, já jsem kobl netrek, vyspím se. Pak se uvidí, co uděláme. Tak, vyspinkáme se. Tak jsme se vyspinkali a teďka si vezmeme ten netrek, který tady mám jenom málo. Tady je netrek, tak si ho vezmeme semka. A to nám sem bude stačit, jo, ještě se najíme. Jo, sklidíme farmu na melouny. Nějak málo, no to ještě nebylo dorostlý moc. Já nevím, jestli v minulém díle ještě tady asi nebyly tyhle ty dveře, jsem si je udělal takhle tady dveře, aby jsem se mohl vždycky podívat, jak to vyrostlo. Taková prostě strojovna, kde to můžu kontrolovat a opravovat. Tak. Tak se nasočíme. Tak, to bychom měli. A teďka to zkusíme nějak postavit. Já bych udělal... Ještě kobl by to chtěl vlastně. WTF, nějak to laguje. Kobl je tady. Tak ten si dáme sem. Tady tyhle ty torče oddělám, protože tady za nima bude nějaký blok, můžeme tam dát netrek. Já už mám takový nápad, jak to udělám, že to dělám takhle. To by mohlo vypadat dobře, jak to vypadá. A tady dám takhle. Jo, ale teďka to nějak obestavět. Takhle. Tady můžeme udělat netrbliky teda na podlahu. Thank you.
Tady to porezdíme, takhle. Tady dáme netherrack. To by bylo dobrý. Na střechu můžeme dát... Co tam můžeme dát? Taky netherrack, aby to bylo takový pekelný. A jak já to kolem obestavím koblem, to bude takový zajímavý, co z toho vznikne. No uvidíme, když tak to ještě můžeme předělat potom. Tak, teďka tady. No až nějaký dveře, takže tady. Tady. No, došlo mi kovu. Aho, to ještě nic mám. Tak. Tu bude teda ta svatyně, no tam, ne svatyně, že jo. Ale ta budova na portál. Jojde, tady ještě je vidět netherrack. Takhle to. Já vím, že to vypadá divně, ale já tam potom ještě dám, když se to třeba předělám na stone bricky, nakonec zatím to nechám takhle. A dveře tam zatím dávat asi nebudu, to je zbytečný. Takže to by bylo. Jak to vypadá z dálky? No a jde to. Takový kamenný iglů. Jo, teďka můžeme potěžit. Jo, nejdřív si uklidíme tyhle blbosti do skladiště. Totok, totok. Dole dáme tyhle nesmysly. Tady je zlato. Tady je zlato. Tady jsou rostliny. Tak, tohle by bylo. Já ještě tady do mob dropu totok. Tady do zlata totok. Do ironu totok. No, snad všechno. A to by bylo. Teďka poklidíme obilí. No, ono ještě není úplně dorostlý, ale tak proč ne, že jo? Prostě se z toho něco bude. Jinak možná teďka začneme natáčet s Mimim pokračování toho filmu Tý mašiny, pokud jste viděli, jmenovalo se to, myslím, že... Steve hledá diamanty a neb ironie v Minecraftu. Budeme v tom pokračovat, protože byly celkem pozitivní ohlasy. Já jsem to publikoval na Minecraft.cz a podařilo se mi to dát na hlavní stránku. Takže tím jsem nabral za hodně odběratelů, za B mělo to dost lajků, fakt asi 50 lajků a nějakých 10 dislajků. Přičemž teda ty dislajky asi byly za ty lagy. Takže ty lagy teda nějak jsme, snad už vím jak pečnout. Už vím jak to natočím nakonec, takže to by mělo být OK. A mělo by to být teda dobrý, tak už máme naplánovaný zhruba děje a uděláme to prostě jako takový seriál, že to bude mít třeba 4 díly. A snad se vám to bude líbit. Uklidíme tohle a budeme nakrmit krávy, pozabíjet krávy, udělám si když tak, jo, meč by to chtělo další, kde je iron. Tady si uděláme meč, protože nechci plýtvat ten sharpness, ten si nechám na nějaký otvory hnusný. Tady uklidíme seedy. No, co dál. Co jsem to chtěl, já jsem to úplně zapomněl. Snad, jo, nakrmit krávy. Jak se vám daří kravičky? Jak se těšíte na svůj budoucí kabátek? Já vás brzy upravím v texture packu a to bude sranda. Uhněte. No, tak snad už teda udělají děti. A jaká zase pozabíjíme a budeme z toho mít masíko. A ještě jednu nějakou zabijem, třeba tuhle dobu. Tak jo, kolik jich nám tady zbylo? Raz, dva, tři mláďata, raz, dva, tři, čtyři velký, to je tak akorát.
jak jsme na tom ovce, já můžu ostříhat vlastně, kdybych měl teda nůžky u sebe, asi udělám nový, já si sám struhla, ale nechci se vracet. Všechny vás ostříhám, všechny vás ostříhám, trala. Potom, až budeme mít hodně vlny, tak se někdo můžeme udělat nějaký koberec baráčku, až budeme mít nějaký větší baráček pořádnej. Tak abych mohl tady taky ty různý kobly všude nahradit s tombrikama. Takže prostě tenhle ten díl celý pojmu jako, já už tady jenom troje nůžky, já vždycky se glám nový, jsem blbý. No nic, jen. Jo, to tam tady, v jídlu, tady mám jablíčka, hustý, mob dropy, a je to. Co patří sem, kobl? Jo, ještě jsem měl uklidit pumpkiny. To je snad všechno. Můžu uklidit ještě to dřevo junglový, protože stačí mi tady těch 10 normálních, co tam mám. A já si dám pálit nějaký cobblestone. Tady si vezmu třeba stack. Tak jak ho rozdělit? Já udám takhle. Tady dám pálit. Tohle tady dám pálit. 16. Tady dám pálit. Taky 16. Tak to pěkně pálíme. Teďka můžeme sklidit, na to ne, Triformus Amerika nechce sklidit, já přemýšlím. Tady, můžeme vlastně už začít dělat tady dráhu do podzemí, kterou jsem plánoval, protože už máme, myslím, že dost věcí na koleji, nevím. Když to zase nechám na příště, na co mi ještě nechce. Jak to, že to takhle mění barvu, když to... Ostatní bloky nemění barvu, ale tohle prostě změní barvu. Do prdele! Já jsem to nevykopal krumpáčem a tím jsem to zničil, no, dokonce. Ach jo, no, štěstí to nějaký ještě máme navíc, ale je to zbytečný plýtvání. Jo, takhle. Takhle. I hate this. Takhle. Takže jsem zpátky, byl jsem teďka na obědě. Takže nevím, co jsem tady si kafral. Já se zkusím vzpomenout, co jsem to chtěl udělat. Jo, chtěl jsem tam ty stonebriky dát po baráku. Před barák, tamhle bych to mohl taky přidělat na stonebriky, tamhle to přidělat na stonebriky. No, myslím, že to je až víc než dost, takže kdo ví, jestli mi tohle bude stačit na to. Tohle bude prostě takový úpravový designový díl. A kde začneme? Můžeme začít tady, takhle, hnedka na začátku. Tak, aby to tady nekazilo dojem. Teďka je to už bude těžší, protože tady to je pod tím žebříkem. Tady dáme stone bricky. Jo, a tady přelezu. Tak, tak, hopity hop. Teďka tam dáme žebřík. Teďka tady, jo, tady ještě jsem zapomněl vrátit torčku. A teďka tady dáme stone bricky. Tak, to by bylo. Teďka nevím, jestli to ještě budu dělat tady v těch chodbičkách. No, ale tak jo, aby to bylo takový pěkný, tak to tady udělám. No, to mi asi už nebudu stačit. No, úplně přesně to vyšlo. Jak to tady vypadá s tímhle? Já si když tak tady takhle nechám nějaký na stone, kdybych někde chtěl použít jenom čistý stone. To já tam připravovat další, to nebude stačit podle mě.
bude stačit. Mám takový dojem. No, jasně, musím zbývat jenom 4. No, tak já to mám připalovat další, toho ten prostě nestačí. Jo, tam jsem zapomněl vrátit torči. Tady byla, tak nějak hruba. Já se tady potom můžu taky postupně začít dávat někde glowstone, protože ho mám docela dost z pekla. Tam nám připalovat další stek kamení. Tady jsem ještě dopaluje tohle, takže tady... Takhle. A tady, co se nám dopálilo. Tak, jdem to tam zapasovat. Tady. Jo, snad mi to stačí aspoň tady na ty ovce. Ne, no tak dobře, já tam už nechal, když jsem ho tam dal. A poslední. Tak, bezvadný, tady to máme teda vyhlazený. Jo, teďka si můžu dát před barák tam chodníček z toho. Tady dáme připalovat. No, venku chčí je, tak já se vyspím. A už bych to chvíli ke konci, prostě je to takový designový díl. Prostě to tak je. Tak. Tady to předěláme takhle. Ale kde tady hoří kosťák? Tamhle. Si potom můžu z toho vzít ty kosti. Tak tady takhle nechám. Tamhle bych nechal kobl, tam tady docela se hodí. A tady taky, to je prostě taková zahradní cestička. To nevadí. Ale tady to budu chtít předělat, takže já tohle vezmu od spoda, nejdřív mám podezdívku, pak až se dopálí, tak tam udělám další vrstvu a takhle to budu dělat, dokud to nebude hotový. Tak. To mi asi ani nebude teď ještě stačit. No jo, úplně to vyšlo skoro přesně. Dobrý. Jo, vypadá to tady epicky. Co teď? Nevím, já už bych to nějak asi nechal na offscreen. Ještě tady budu nějak upravovat, snad už konečně to doexpím. A... Budu možná těžit zase, já jsem to dneska teda už nestihl, jak jste si asi všimli. Jinak taky bych chtěl odpovědět tímto jednotně všem, co mi píšou, na Skypeu hlavně mi teda píšou, že se mnou chtějí natáčet. Já se toho vážím, že se mnou chcete natáčet, jenomže já, jak vidíte, tak já momentálně mám dost lidí, se kterými natáčím a neplánuju teda přibírat další zatím. Možná jednorázově na nějaký větší projekt filmový, který možná někdy bude, ale momentálně opravdu mi nepište, prosím. Tak bych to teda řekl. Ne, co nechtěl. Tak, takhle. No, pak tu střechu nějak dodělám offscreen. Takže, tohle byl takový prostě designový kratší. Já do příště budu asi těžit, expit, dodělávat ty detaily a vymýšlet, co budu dělat příště. Už bych mohl začít směřovat třeba k nějakým enderperlám, páč vlastně, že člověk toho nepotřebuje zase tak moc na to zabití enderdraka, jenom prostě sehnat dost enderperl a
nějaký blaze powdery a podobný výmysly. Já to si přeskočím, on to nejde. Jde to, já to věděl. Takže to budu asi se už směřovat své konání k tomu, abych se teda dostal do endu. A pak nevím, jestli budu zakládat novou sérii, nebo jestli budu pokračovat jenom tak prostě, že budu hrát. Uvidíme. Diamond pickaxe. Takže to by bylo pro tenhle díl všechno. Nevím, jak byl dlouhý, protože se vždycky zapomenu podívat. Tady si uložíme tyhle věci. A doufám, že se podíváte na další díly, že se vám to líbilo. A když mi dáte odběr, like, koment, opravdu komenty jsou nejlepší. Pište názory na takový čerpek, který bude ke stažení pod videem. A to je asi tak všechno, takže s mulťákem někdy to bude, ale snad teďka o velikonočních prázdninách se sejdeme konečně. To je tak všechno, takže mějte se, nazdar.